Vážení přátelé, tak jsme nakoupili baterky a jeden s paní. Ten paní ještě z Zuzanku musíme naštěvovat. Jsme opatrně, aby... Krim těsně. Tomáš, je machačka. Pocházet tu se. Abych měl utržet zrcátko. Tak. A jedem. Přepínám. Teda ty platební. Můžete platit cashem, kvérkem nebo bitcoinem, mladíku. Tak to máte štěstíčko, madam. Já už beru i karty. Pozor na nechtíky, zlatí. Pípně to radši hodinkama. S aplikací GPTOM přijmejte všechny druhy plateb. Kvéru do košelky.
Moravský Žlutý jedu. Květin žád. Dřív jsem tam dřel. Vážení, já jsem škrtnul. A to není samo sebou. A máš špatný. Majest. To není výfuk, to je držák, on má držák. Jdeme montovat. Tak za chvilku, ahoj, na očku.